jako dneska budu dát nožičky, tak jdeme na to. A pokud byste se ptali, s káma jsem, tak jsem ze Zlobic 132, já jsem jak kdyby Amalčínej bratranec, tak jdem na to. On na to pak pošle dalším lidem, tak jdem na to. Nebo to dám na YouTube. To se mi moc nepovedlo, aby jsem řekl. Tak zkusíme ty hlavičky.